Ahojte všichni, vítám vás u natáčení dalšího dílu Koní Orbiku. V tomto dílu se podíváme na plemeno koně jménem Appaloosa. Appaloosa je plemeno koně, které bylo dovezeno do Ameriky v 16. století. Koň, který byl převezen do Ameriky ještě Appaloosou, jakou ji známe dnes, nebyl, ale díky šlechtění indiánskými kmeny plemeno pak později vzniklo. Odkud pochází název Appaloosy? Je to kvůli takové smutné události. Stádo asi 100 koní bylo nuceno překonat řeku, aby se dostali na druhou stranu. Proud byl ale bohužel moc silný, tak několik z nich zemřelo. Tato řeka se jmenovala Appaloosa. A zde také tito krásní a silní koně dostali svůj název. Někteří by si mohli myslet, že Appaloosa patří do stejného typu koní jako třeba Quarter Horse nebo Pinto, ale není tomu tak. Jedná se o plemeno orientálních koní arabského typu, jsou vhodní pro všestrannost, ale většinou se využívají pro hon dobytka na statku. To byla historie plemene, nyní se podíváme na historii koně ve hře. Prvně Appaloosa byla předána roku 2013, jednalo se o pár zbarvení, která se pak dále nerozšiřovala. Tento koň se hned stal populární, mnoho hráčů se ho zakoupilo, stejně jako Pinta, který byl předán přibližně ve stejnou dobu. Později, když byly změněni všichni koně z první generace na generaci 1,5, tak Appaloosa dostala v uvozovkách nový vzhled. Později v roce 2015 byla přidána nová verze Appaloosy, nebo tedy, abych to trochu upřesnila, model koně Quatera se skinem Appaloosy. Quater byl v té době snad nejprodávanější koň, takže si můžete představit, jaký úspěch měla právě Appaloosa. Jednalo se v té době o nejrychlejšího koně ve hře, dokonce měli tito koně tohoto modelu problém s tím, že byl až moc rychlý, takže tým pak musel zpomalovat, aby měl stejnou rychlost jako ostatní koně na hře. Roky běžely a na Appaloosu se postupem času tak trochu zapomínalo, lidé si kupovali spíše novější koně, pak přišly koně třetí generace a někomu se už moc nechtělo do toho si koupit starší model. Appaloosa se pak o celých 7 let později vrací, píše se rok 2022 a máme tu nejnovější třetí model Appaloosy na hře. Tím jsme se ale bohužel museli rozloučit s úplně prvním typem Appaloosy, který byl nedávno ze hry odstraněn. Jedná se o koníka, na kterého bez problému sedí jak westernové, tak anglické vybavení. Můžete ho využít úplně na všechno, i když já osobně preferuji western na tomhle koníku kvůli jeho lehkým pohybům. Jediné, co mi vadí, že tento koní nemá spin, stejně jako třeba Quarter nebo Pinto, a také mu chybí hardstop. Sice to není čistě westernové plemeno, ale i tak bych byla radši, kdyby spin uměl, abych se s ním mohla účastnit westernových soutěží. Srst Appaloosy je vytvořená se smyslem pro detail, takže na každém kusu těla Appaloosy vidíte pouze ty nejvíce propracované textury. Všechno jeho zbarvení se hodí k jakýmkoliv setům a kuň vypadá hodně dobře na všech fotkách, takže se ideálně hodí pro focení na Instagram nebo jinou sociální síť. Máte Appaloosu? Co vše se vám na ní líbí a co jste naopak změnili, to mi můžete napsat do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa.